ten klub je nepoucitelný. By ma zaujímalo, kto tam dobrovolně pojde a bude si chcieť pokazit renome. Ak si naozaj myslí, ze z toho bahna ich vytiahne tic, tak sú dost naivní. Ten tým má na papíře styl slus nemena a člověk by povedal, že ten tým předza nemose být tak dole. Ale oni dole sú a pravé smerom dole ich tahajú Hradci ako Papadopoulos, Hanci Kostic. Nevidel som každý ich zapas, vezinou len zo strihy, a z tých zostrihov mi neprajít, že ten tým drzí pokop a pomáhajú si. Greg je kastopozicně úpln mimo, má taky z vlastní styl, beha v sadě tam, kde je aktuálně lopta. Jung nemusí být spatný hrák, keď začal pravidelně hravat, tak som si vravl, že on může sloužit jako dobrý ukazatel toho, ako na tom je Eckstein. No a Maxi je o 2 roky mladší a už teraz vyrazne lepší hrák. Stej supisky mi prajít, ze stejle lakaju zvučneme na minulosti a snaj sa ku ním hodit mladíkov, ako Jung, i to Arp a dufaju, ze si na ihrisku vyhovi a bude to slapat. Lenze právě ta zkušenost v podobě Aršlocha, Salihovica či Hunta by mala být dávno prec a nahradit ich mali Hradci kludne aj z druhé BL či iných BL týmov, ktorí na tom ihrisku nechajú dusu a nebudu posobit lenivo. Dost verím tomu, že taky Hunt je spokojný s platom a o viak sa nestará a ten tým je mu maximálně lahošťajný. Smí znesu tak tie stáji pokusy o to, dotiahnuť z Brazílie hračov a dúfat, že ich spasí práve oni. Ten Santos je strasně splasený a komický hrak. Valace přišel před rokem za 9 mega euro a poky jel sa nikto nezblažní, tak ho předají soustratou a to jim na ihrisku prilis nepomohl a chcel si vynutit odchod. Ako keby jim dostatok peniazy vzdy zabraní v tom, aby zakali uvazovat triezvo a naozaj si kupili hračov, kterým nebude osud klubu lahošťajný. Keď vidím na ihrisku bojovnost Delanieho či Belfodila, tečka takto ostro kontrastuje s tím, co předvádzají Hradci HSV snad okrem Millera či Wooda. Z rytma HSV velmi tasky, posledné 2 zápasy má SGE a Gladbach. Vyzrá to tak, že dost možno pojde aj 7. tým z ligy do L a Gladbach tak má styl o co hrát. Oni musí porazit Hertu a potom Freiburg, zvonku vela bodov neprivezu, protože taško kakat, ze vyhrají vo Stuttgarte či Hoffenheimí, já jim absolutně neveřím, poslednu sancu mali podlam na doma s Mainzom a tu premarnili.